ten vztah se postupně rozvíjel a opravdu myslím si, že by to, že měl hodně, hodně velkou perspektivu někam jakoby dojít a že asi po 3-4 měsících, nevím, 3 měsíce po roku, to přesně dneska nevím, slečna mi volala a říká, budete mi třeba pracovat, třeba nazývat třeba Marta, nevím, teď už si nevím, fakt to nepamatuju. A říkala, Slávo, prosím tě, musíme se setkat. Takový ten hlas, slyšíte, že se tam chvěje něco v tom hlasu a že je hodně, hodně rozčílená. Nebo spíš taková vyděšená, takhle, spíš vyděšená. No a hned jsem prostě, že jo, večer jsme se sešli. Vím, že se mnou nechtěla ani kam jít. Jako, což mě, jako, vím, že mi to strašně moc překvapilo. Říkala, tak jsem říkal, tak se sejdeme nějaký hospodskou vinárně. Říkala, ne, prostě tě přijď, já nechci, já musím jako u mě tady. No takže jsem, a tak mě přijmula na pokoji a tam byla spolubydící, říkala, prostě tě můžeš nás na chviličku. Tak ji nechala, jako nás nechala samotná spolubydlící a říkala, Slávo, já jako musím ten vztah skončit. A já říkám, proč? Já si klepal hlas, jo, takový slzy na krajíčku měla a říkám, proč, co se děje? Víš, je to strašný, já ti o tom, aspoň ve stručnosti, víš, já mám tatínka, který pracuje v armádě, jako nějaká vyšší šarže, já nevím. No a za otcem byli, což jsem taky nevěděla, no ale včera tu byli za mnou dva pánové a tak si mě nechali vyvolat dolů na vrátnici a vy jste ta a ta, jsem říkal, že ano a no, vy se scházíte s panem Volným, jsem říkal, ano, no a víte, kdo to je? Jsem říkal, no já nevím, no to je ten, který má otce a tak dále, no a uvědomujete si, že váš tatínek, že jo, pracuje v armádních složkách a že to takhle prostě dál nepůjde, že teda taky by mohl skončit jako na ulici bez práce a vy samozřejmě školu jako nedokončíte a co jako bude potom s vaší rodinou. No vyloženě brutální nátlak byl na ní. Jako samozřejmě, no, když je vám 18, 17 let, tak jako to jako co má si, že jo, tak jako se tam rozbrčela, řekla Slávo, něco strašně mrzí, ale já to musím skončit, protože mě volal, mi i otec prostě mě volal, ať to okamžitě skončím, že rodina je v velkým průšvihu. No, takže jsme to skončili, no, ale můžu říct, že v té době, samozřejmě jsem to je dnes takový tím haulským způsobem, no, tak to do potyky zapít a s klukama, to se tam, ale tak když potom přišlo takový to vystříznivění, tak nastala taková ta strašná morální kocovina. Tam jsem si brutálně uvědomil, že jsem takový ten na tom okraji ten ušlapek prostě společnosti a že to s tím způsobem mi to bude deformovat a formovat život dál a dál a dál. Jo. Samozřejmě, že jsem si třeba hlásil i na vysokou školu, jsem si dával přihlášky. Tak první dvě přihlášky byly první a druhý rok pro nedostatek uchazečů a ten třetí rok se s tím už komunisti ani moc nepárali a přímo tam napsali pro studium nežádoucí. Jo, ještě ty první dva roky ještě zachovali ten jako nějakou zdání korektnosti a slušnosti, jako by, ale potom ten třetí rok už se s tím ani nepárali prostě, no. Takže tenhle ten pocit prostě, kdy neustále nevíte, co vás přepadne, to samozřejmě člověka strašně s tím způsobem deformuje, no.